Jo, ahoj. Ahoj, vítám vás u dalšího videa na hru Minecraft, na serveru MCPZ. A je tu se mnou Vendal. Čus. A hrajeme minihru Murdera, neboli Vraha. Murder. Znáte to z kanálu určitě od Rydera. Už točil 2 videa a hrajem. 3. Tak 3. No, protože jeden z nás, nebo protože je tady, abych to nějak vysvětlil. Je tady prostě nějaká arena, třeba o 15 lidech, to je myslím maximum. A no, všichni jsou prostě nějaký normální lidi a jeden z nich je vrah a musí to hodnout, kdo to je. A musí toho zabít. Mě tady hodí nějaký týpek. No a když použijete pravý emotiku a když zabijete jednoho hráče. A jsou tady nějaký send message nebo něco takového a já jsem prostě píšete do chatu nějaký varování nebo něco, že je u něj vrah. Já jsem to ještě teda nepoužíval. Počkej, jak se jmenuje? Já nějaký Rain Veil Gaming. Jo. Vždycky jsem jméno youtubera. Nebo ne, já nevím, jestli to je youtuber. Já jsem do Blue Forest 2020. Předtím jsem měl nějaký prase, který byl youtuber, že jo? Nebo měl IT. A tady to má nějaký gaming. Já vidím vraha. Jak se jmenuje? Je zelený. Celý? Ne, skoro celý, je zelený. Má červený šátek, je to takový ten It's Cip, že jo? Asi jo, já jsem asi jo. Já nevím, je to nějaká želva. Ne! Je to Midzen. Midzen, jo, aha, ok. Má... Jo, já jsem přežil. Jsem borec. Tady jsme si 2 hry aby jsme to pochopili. A já jsem byl jednou murder. A my to byl jednou vrah. A vyhrál jsem. No a mě zabil. Jak jste si mohli všimnout, se jmenuje novíčku. A tady je nějaký parkour. Vidím Venda skáče. Jo, skáče A spadl. Chtěl skočit na ten koberec. A je u mě. Jak jste si mohli všimnout, Venda je polonahý skin. Vendovi bylo horko, víš. Já jsem přišel čerstvě ze sprchy. A jak jste si mohli všimnout, tady ještě nějaký trénink. Shooting range a dostanete den motiku a můžete cvičit. Tamhle je nějaký hráč. Počkej, kde jsi to našel? Jsem se nevšiml nikdy. Tady je skoro naproti. Je parkour 2 nějaký. Tak hrajem. No, takže já jsem zase nějaký přežší a musím zase přežít to. Teda zabít a já jsem zase holka. Jo. Jmenuji se Majster. Já jsem se asi dlouho neholil. Kat. Já mám takový divný ksicht. Jak se jmenuje? Na konci jména jmenuji se Alex. Jo, tak jsem za tebou. Jo, ty jsi neholil. Já neholil, no. Akorát, nevím, jestli to je mnou nebo jim, ale že na Skypeu mu někdy vypadává mikrák, takže když ho neuslyšíte, já jsem mrtvý, ne! Já jsem věděl, že to je on. Ale, no prostě, že když ho neuslyšíte, já ho neslyším taky moc, protože mu to někdy vypadává. Čas mi to vypadává. Ale jinak, je to v pohodě. Vendo, koukni se na naši mrtvoly. Vedle sebe. Jo. 2 teploušové. Holka a kluk. Aha, no, ok, já myslím, že jsem taky holka, ale měl jsem vousy, tak asi nejsem. Jak se si mohli všimnout na dojceně, mám skin holky a vedle mě je nějak. Jmenoval jsem já. Nevím, jak se jmenoval. Ty jsi něco Alex No, byl. Alex. The Majestic No, Alex. Apple Music. Jo. Počkej sekundu, je to vraha. Jak se jmenoval? A nevím, byl červený a teď je, jmenuje se Arlemis. Jo, a Arlex Arlemis. Arlemis. A on neví, že jsou oba dva nahoře. Hej, to je hustý. Hej, doplň si do toho Door to Hunger. Jako jde.
Tam je dorta, to jsem už doplnil Hunger Bar. Vyhrál jsem 2 výhry, 8krát jsem zemřel, nezabil jsem nikoho a trefil jsem 2krát nevinné lidi. Já jsem vyhrál 3krát za toho, co má zabít. 4krát umřel a za mordra jsem dal 8 kg a vyhrál 1. Ale kde je ten, kam myslel ten vrah? Karma 40. Je. Ty ho sleduješ, toho vraha. Jo, takový strašidelný obličej. No, Nejdeš, že je vrah. no právě, já se ho taky bojím. Ježišmarja, fuj. Bak. Ale mám jiný mikro, jak to se mohli poznat. Jak neví, že je za ním. Já chci být vrah na videu. Já chci být A zabít tě znova. vrah. Já tě chci zabít. Takhle, já už vím, proč mě zabil. Z dálky, protože použil pravým a to mě na mě vystřelil. Co? Když použiješ pravým mečem, jak máš železný meč, No, železnej. tak vystřelíš a to zabiješ, jak seš vrah. Aha. No, já vím jenom, že jak dostaneš tu karnu tuhou, tak prostě, že jak klikáš, tak hlavím i pravým prostě střílíš. Víš, co se to je stalo? jediný. Jo, já jsem to viděl. Jak to děcka na ní kouká. Kde jsou další? Já tady to asi vystříhám pak. Jo, tady je, vidím The Hate. Vidím Emerald. Alive to you. Well, it's still alive. Zabil 11. Zabil jich 9 a nás 2. Mhm. Myslel jsem to vraha ztratil. No co? Poslední dvojka, no. Omlouvám se, bude tady trošku mluvit moje máma, nebo se křičela. Fuj, to je smrad. No, to je smrad venku. Nějaký hovna nebo hnojení na louce, pojď. Ale fuj, to je smrad, Kdo ale je? jak to řekla aféra. Já nevím. Vrah má ještě na to 2 minuty a 23, ne, jo? 2 minuty 30 sekund. No dobře, no. Jak sleduju toho hejta. Já sleduju toho vraha. A je to asi holka, no. Zas fuj, to je smrad. Jo. Kde je ta holka? Zapnu si pečko, nevím, tak omlouvám se, že používám hacky. Pro jistotu by jsem radil tomu Vendalovi. A kouká se na naše mrtvaly. Tak to Jako vidět. je, Ale asi nemáme rádi každý čím jinam. jak si Aha, já Zabijel! Zabij vraha. Ne. Jo. Ne, aha, ne, špatně. Vrah A zabil že všechny. zastrala Takže. Kde se, já ti ukážu ten trénink. Na tom parkouru. No, vidím tě. Pojď za mnou. No. Je tu. Tady je trénink. Oh. Můžeš, Gun. můžeš tady střílet po všem. Moje. Ježiše. Nevím střílet. Pravím. Jo, zabil jsem někoho. Ta ženská je moje. Ne, já mám holky. Co je tam? Hala. Hej, ty jsi... Hej, kdo je tam? Tamhle je holčička moje. A tam je fakt mě taky uhní. Jsi mi to zkazil. Moje. Ty jsi mi to zkazil, jako. Zas do tebe. Tak, kde? Zlej. A jsem... Já chci být vrahem. Jsem taj. A jsem... Zase holčička.
Já vím, že jsi holčička. Já jsem Renquist 1337. Takže ty jsi kluk, je. Proč? Aha. Já jsem kluk, protože jsem... Takže by to, Typek z dýní na hlavě. tak on tě uzabil. Ne. Běž pryč, brutale. Já mám jeden emerald. Je díra ven. A Takže jsem už mu dej venku. vrah. Kdo? Ale ten žlutý jménem Juven. On napsal, nebo on napsal to do chatu I'm murder, nebo byli vrah. Jo, ne. Ale já tě trolil. Ne. Trolil. Vidím to, Juven, že je mrtvej. Fuj. He? Syr, nějaký sír. Ne, nebuď vrah. Vede si emerald, mám motiku, mám tajnou zbraní. Kde jsi? Ty jsi mrtvej? Jsem živej. Dobře. Mám tady, Ten Crafty Garrett tak divně kouká. tady nějaký sirkej, taky po mně nějak kouká, já jdu pryč od něj. Jo, tady je díra v okně. Já vím, jo, tak tam jsem přišel ven. Tamhle jsi? Ne. Tamhle Tady jsi. jsem. Jo. Jo. jsem dejsmedoval. Kuky, já mám flajk. Sakra. Prosím, ať jsem vrah. Ne, já budu vrah. Jo, tam jsem. Čus. Já nic nevidím. Tak. Kde jsou moje holčičky? Tamhle je holčička jedna. Netrefil jsem se. Ale po druhé, jo? Kde jsou holčičky? Tři Tamhle holky, je. jsi trapná. Mňam. Tam je druhá. Alex. Vidím Ten je hustej. Hele, další, chci si vzít holku. Je tam na první, je ta. Všichni střílej. Hej! Prosím, ať jsem vrah. Já, prosím. Vracha? Jo, jsem vrah. Já ti nebudu ti říkat jméno. Nějaký green shadow. Jej. Jdeme zabíjet. Hlavně nenápadně. Ale emerald. Další emerald. Já jsem ti to musela říct, abys mě věřil. Já jsem tady nějaký Illuminati MC. Ale nejsem už konečně holka, to je super. Mám tady nečervené jméno. Já jsem už někoho zabil. It's purple, já vím, že jsem purple. It's purple. Jsem purple. Green shadow. No jasně, už to o mě vědí. Switch identity. Můžu. Já nejsem mrtvol, já It's green zapomněl. shadow. Já to jsem známý. Běž pryč! Víš to, že ty jsi mi vzal můj identitu? Jo. A tamhle je další. Hej, čus. OK, no tak to se nepovedl ten meč. Já to věděl, že jsi to ty. Jo. Jo, Jaká přede mnou zdrhala, potom já ten mám- týpek s tou gánou ty na mám mě pocit, že vyběh. hacky jsou na prd. V téhle miniře, protože... No, já jsem to zkoušel. On to Nemůžeš zkoušel. nikoho nemůžete zabít. Kolik Maximálně jde se? vraha. A své lidi, když vystřelíte. A další holčička jménem...
Víš, kde jsem? Teda, Na tajném místě. ne. Já na druhém parkouru. Prosím, ať jsem vrah. Prosím, ať jsem vrah. Ne, já chci být. Chci být po druhý. Stejně tady ty miniře nejlepší Prosím, ten ať jsem vrah. vrah. Prosím. Jsem nějaký orange lollipop. Ty se. Já jsem mat. Mojem. Běž pryč. Patamat. Já myslím, že tady to ale bude poslední arena, že pro první díl to bude stačit. Já myslím, No, že a tady proč jsem to zase ale holka? bude poslední arena, že pro první díl to bude stačit, ne? Tam je další holka. Protože jsi holka? Třeba? Je nějaký dropy. Jo, a natáčím přes to Hypercam 4, nová verze. Já jsem Běž dropy. pryč. Jo, Mate! Já jsem tě viděl. To seš, co? Jo, já jsem tady. Čus? Lollipop. Zabiju tě. Tu seš, co? Čus lollipop. Zabiju tě. Ty čort. Díkej, chytí nás tam ten. Maje. Ne. Doufám, že není ice. Co jsem to Vole. slyšel? Já mám 3. Nedám. Hej, nemáš jeden emerald? Máš Já jeden? potřebuji 2. Já potřebuju Naganu, budu tě chránit, jsem kluk. A sakra. Tady se to. Tady už se nebude taková sranda. Takový jsme my dva policajti. Tady už to nebude taková sranda. Já se kouknu do tady. Emerald. My do takový poserové. Ten má gun. Jo, ten má Tady gun. tady není žádná mrtvola. Dobrý, ten má zbraň. Nevím, jak ty Fuj. další mrtvola. Je pokoj. Já jsem mrtvej. Nevím jak ty, já jsem tě asi ztratil. Další mrtvola. Zabil nějaký MC. Já jsem mrtvej. Takže Já takže můj kolega jsem zabil je nějaký mrtvej. MC Kavaj Počkat, Luna. nějaký MC, že jo? Říkáš. MC Kavaj. Luna. Mě zabil. MC Kavaj, Mě MC zabil. Kavaj. Jo. Co? A to je jedno, pojď lífnout hru No, mě se to taky a pojď si jdem se na lobíčku. Lak. Tak pojď lobby 1. Nevím. Omlouvám se. Pojď jedno, já jsem na jednice. Stick punch. Já jsem na lobby. Ty chci punchnout. Tu seš. Tam seš. No to je jedno. Otoč se. Takže pokud... Ach, jo. Čus. Takže pokud se vám video líbilo, dejte mi Tak to na zakončí, mě se nechce. koment, sdělejte ten kanál a myslím, že vám, Taky. já už neumím mluvit, doufám, že se uvidíme u dalšího videa, tak zatím čau.